No tak já jsem poznala filmařinu z praxi. V praxi já jsem totiž, než jsem přišla na Barrandov, tak jsem pořád těkala, nevěděla jsem, co budu dělat. Začala jsem studovat architekturu, z toho jsem zběhla, tedy z milostných důvodů, že jsem se zamilovala. Ale potom už to nešlo, tehdy byla taková doba, když jste opustili, dopustil jste se takového zločinu, že když jste mohl studovat a pak nestudoval, tak už vás nevzali zpátky. No pak jsem byla provdaná, to jsem taky prožila určitou asi 3-4letou pauzu a poznala jsem takovou pražskou bohému, včetně Jiřího Trnky a Vericha a tak dál. Můj manžel se jmenoval Karel Ludvík. Takže jsem, a pak už mě to neustále flámování vlastně nudilo. A chtěla jsem taky něco dělat. Taky tím, že jsem žila mezi kumštíři, tak mě to strašně vadilo, že nic sama nedělám.